Dneska půjdu poprvé těžit na mineru. Jako první mám v plánu prozkoumat několik módovaných jeskyní, protože tady můžou být naprosto šílený jeskyně, nebo i jeskyně, které vůbec nedávají smysl. A jako druhý mám v plánu prozkoumat Ancient City, kde teda moc těžit nebudu, ale můžu tam zase najít hodně dobrý loot v čestkách a třeba se mi trošku poštěstí. No, nechci nic spoilerovat, ale najdu tam hromadu užitečných věcí. Tohle bude zajímavé. OK, ještě než vyrazíme do hlubin tady toho světa, tak bych se chtěl podívat, jestli bych si neměl něco koupit na cestu, nějaký enchanty. Mám Fortune 3, Efficiency 5, Unbreaking 4. To je docela dobrý krumpáč, co si budem. Silk Touch mám taky, kdybych potřeboval vzít něco speciálního. Mending. Máme tady Protection 4, Fortune Power, Sharpness. Asi nic extra tady nepotřebuju. A ono počkat vlastně, já mám jenom jeden diamant. Takže asi nic ani nekoupím. Takže doufám, že těch diamantů natěžíme hodně. Berem koně, dáme mu tady ten boost. Tak, krása. A jedem někam, tyjo, kde budou nejlepší jeskyně? Asi tudy. Většina hráčů bydlí na jihu, takže pojedem na sever. Dokud... Ten kůň je tak rychle, že se buguje, to je hrozný. Pokud vás zajímalo, jak se daří mýmu shopu, co jsem postavil v minulém videu, tak nevím, tady to video natáčím hnedka potom, takže ještě jsem ten shop ani neotevřel. Ani to video nevyšlo, takže nevím, a to až v další epizodě zjistíme. Tak jo, možná hele tady sjedem takhle doprava. Tady tu vidím, že by mohlo něco být a nevidím, že by tady někdo bydlel, takže zajedeme semka. Tady je pyramida. Já jsem spadnul. No, popravdě nejhorší je, že já vůbec nic nevím o kejvkách tady v tom módu. Že nevím, jestli to je jako podle biomu, jestli v nějakých biomech může být jenom některé kejvky. Máme tady takovou džungli. Že bychom šli těžit tady? Teď mě to docela láká. Tady podle mě nikdo netěžil. Kde mám tady ale zaparkovat koně, tady pak nevyjedu nahoru. Tak jo, zajedem někam do lesa a zkusím najít nějakou obří díru. Máme malou díru, střední díra. Tady je vesnice v džungli. Ten kůň je hrozně rychlej. Až moc teďka bych potřeboval trošku zpomalit. Tady je had! Tak je opatrně, ty vogo, bych mohl umřít reálně. Víte co, já koně zaparkuju takhle tady pod mostem a vyrazíme pěšky. Vyfotíme souřadnice ještě. Tak jo, a kde by to mohlo být? Hele, něco dobrýho. Okej, tady máme jeskyni. Nic velkýho, ale podíváme se sem. Stejně bude něco dobrýho třeba. Okej, no nic dobrýho tady fakt není. Ale zkusím se kopat dolů, ale dáme tomu šanci. Vypadá to dobře, vypadá to dobře. Hele, je důležitý se dívat tamhle nahoru na C-čko, jak tam je napsáno C56. Pokud je více jak 20, tak pod váma je hodně vzduchu, což znamená, že tam je pravděpodobně jeskyně, nebo tím směrem, kudy se díváte. Takže tady to najednou jde dolů. Jeskyně bude někde tady? Co je to? Tady to? Něco modrýho. Něco tady máme. Něco tady máme. Co je tady to? Azurin? To je create modu. Okej, to si vezmem. Potřebuji natěžit tudíž několik materiálů do právě create modu, protože v dalším videu mám naprosto geniální plán, co vycraftíme. Takže potřebuju, nevím přesně, co potřebuju, ale vezmu toho, co nejvíc, a ono se bude hodit i do budoucna. Jako tohle je ta nejmenší jeskyně, co jsem kdy viděl. Potřebujeme jít hloubějc. Slyším nějaký moby. Slyším hodně mobů tady. Jsem v jeskyni, výborně. Tamhle je hromada axolotlů. A tady máme creepera. Nechci tady umřít. To rozhodně ne. Ty vole, tady ty jeskyně jsou fakt divný. Mě zajímá, co všechno tady najdu, jako. Ale potřebuji se dostat hluboko. Tady to podle mě není dost hluboko na to, abych našel třeba diamanty. Máme tady ale železo, to si vezmu. Ale železo úplně není jako ta hlavní věc, pro kterou si jdu, protože to... tady je něco nebezpečného. Tady kytky. Dávají docela velký damage. What the fuck, co je tady to za zelenou jeskyni? Okej, zlato berem, to se hodí. To potřebuji do mýho obchodu. Nádhera, zlato máme. Co je tady to? Blue bioshroom, green bioshroom stem. Už to můžu vykraftit modrý dřevo. Nemůžu si to vzít nějak? Jsi vzal sapling tady toho. Nevím, to asi nejde. Ne, to je tady to. Green bioshroom, já už to vidím, okej, to si vezmu. Tady to chci, ale to je fakt dřevo prostě, který má úplně nádhernou barvu. To berem. A jdeme dál, tady to ještě vede kousek. Mám tady zlato. Tak, ale tady už máme nějakou klasickou jeskyni, která vede hluboko, to se mi líbí. Berem tady zlato. Tak potřeba Fortune 4 od nějakého toho goblina, který to prodává, to by bylo úplně nejlepší. Diamanty, nádhera, berem. Moje první diamanty na mineru. Co jsem našel v jeskyni a nemusel mě někdo dávat, to je dobrý. Tady to vede perfektně hluboko. Potřebujeme tady lapis, ještě hromadu zlata tady máme. Kopr rozhodně berem, kopr bude určitě potřeba do nějakých módů, takže to potřebuji vzít hodně. Co jsem se díval, tak v jeskyni by neměly být zase nějaký extra šílený monstra, což je dobře, protože zatím mám 0 smrtí na mineru, to je docela dobrý. A ani jsem ani jednou nechcíp, takže bych se ho chtěl udržet co nejdýl. Tak mám tady zlato, tady to je celkem standardní jeskyně. To ještě vezmeme tudy. Máme tady diamanty, krásně.
krása. Redstone berem rozhodně, vyhodím něco, co nepotřebuju. Má to fortune, to vůbec nefunguje, mně přijde, tyjo. Okej, 7 diamantů reálně, to jsem získal možná jeden navíc, ne? Okej, oh wow, oh wow. Tady už je nějaký vulkanický prach, se to jmenuje. Oh, okej. Okay. Tady glow skvěry, počkej, ty chci! Dej mě glowing sack, to se taky hodí na cedulky. Tak bereme dál tady to jeskyní, bereme železo. Tady z tohoto střílí hromoru partiklů. Vrděl, damage to nedává, takže to není zas tak nebezpečný. Vezmem si tady copper, ten potřebuju. Tak, bereme tady redstone. A tady už se spawnuje pár mobů. Ke sejmu s bohem. Tak koukneme se tady, máme tady gold. Krása, hromadu redstoneu to berem. Se bude hodit na různý vynálezy, co bych tady chtěl udělat potom, když tak a podobně. Takže rozhodně ho tady nechci nechávat. O, tamhle nic hoří, jo, to je netopír, tyjo, bych musel. Diamanty, výborně, dusy pro ně. Tak tady máme zinek. Dobrá, to jsem těžil už v minulý epizodě, ale pořád úplně nevím, na co to je. Ale stejně to vezmu. Tyjo, to je tolik redstoneu? Okay, už nemám místo v inventáři. A co ty zombíku? Cípně. Tak a možná ještě, než nějaké chytrá do komentářů napíše, že nejlepší je těžit pomocí přístroje 3000, pomocí vrtačky, co si postavíš pomocí módu, tak jo, já vím. Ale úplně na to věci ještě nemám, takže to necháme na jindy. What the fuck, co je tamhle to? Co to je tady to, co to je? Cave creeper? Jeskyní creeper, to vypadalo fakt hnusně teda. Okej, okay, tady už to dál nevede, takže musíme jít zpátky. Máme tady redstone, hromadu mobů jako vždy, že jo? Tyjo, tady ten biom s těma houbama vypadá dobře, to je reálně normální tráva tady, prostě zeleno, je nádherně, zelená jeskyně. Já nepotřebuji vlastně dávat tak balík vody pod sebe, když mám tady ty boty. Wow, zombík s mečem, chcípni. A co je tady to sakra za bloky a za jeskyni? Chcípni. No, něco se mi zničilo, ale ne. Moje kalhoty. 2 písty a 8 zlata. Nějaký dřevo vůbec? Já nemám žádný dřevo, já potřebuji dřevo, abych si vykraftil moje další kalhoty. Kal naštěstí, ale tamhle, co to je dřevo. Tak jo, vezmem si tady to teda. Tak, nový kalhoty. Krása. O, lapis, toho jsem moc nenašel, tyjo, to je divný. Ale uděláme si menší pauzu teďka, vykraftím si tady redstone bloky, ať ušetřím místo v inventáři. Budu přece jenom na tom nejsem úplně nejlíp. 47 redstone bloků, to je pěkná zásoba. Dobrá, co je tady to za blok? Ochrum, co to sakra je? Z toho nic nevykraftím. A můžu z toho vykraftit nějaký schody, bloky a podobně, okej, okay, to mě nezajímá. Lapis berem, dobré. Jo, to je tady ten chcípák. Jako nádhera, diamanty. Tak a tady já vždycky, když jdu extra hluboko, tak pak tam je tady ten biom, který reálně tam nejsou žádný vědečka, nedá se vůbec těžit. Mně přijde. Jako a vylezem to nahoru. Co je tady to? Skoria. A z toho taky vycraftím nějaký bloky, dobrá. To mě zase tak nezajímá. Oh, what? Co je tady to? Co to je? Hanging prismarine. Oh, co jsem to našel? To je duhový, to mění barvu. Wow, ok, co se tady s tím dá udělat? Můžu se něco vykraftit? Hanging prismarine. Chci vykraftit z prismarine klastrů. A k čemu to je dobrý, ale? Ha? No pokud někdo víte, k čemu je tady to dobrý, tak napište do komentářů. Možná, že to jenom vypadá krásně a to je všechno. Ale doufám, že ne. Doufám, že jsem našel něco dobrýho. O ne, ono to je i tamhle. Už to vidím, možná, že to není zase tak vzácný. Jo, ono je to i tady. Ty vogo, tady jsem zašel do té duhový. Aha, ok, tak to není tak vzácně, jak jsem si myslel. Beru zpátky všechno, co jsem řekl. Tohle jeskyně je šílená, všechno duhový. Ok, to beru. Ok, no tak tady to je krása, ale tady to je krásná jeskyně. Tak ještě berem kopr, ten nikde nenechám kopr. To je to jedna z nejdůležitějších věcí, co asi potřebuju. Naházíme to do backpacku, nádhera. Ty, a co tady je to? Prismos. A to potřebuji asi silk touch, ne? O, duhová tráva. Já si to můžu vzít, ok, tady to si musím natěžit. To je až moc dobrý, na to tady nechat, tyjo. Tak, krása, tak bude stačit, si myslím. a tady máme ametistovou tu věc. Musím podívat, to vezmu si nějaký ametist, ten se taky podle mě bude na něco hodit. Možná na nějaký ty modovaný věci, že to berem. No moc ho tady teda není, co si budem. Ok, 24 krystalů, ještě tady ten vezmu. Mám teda 32, to je krása. Já jsem vzal i celý krystal, dobrá. To máme dobrý, to jsme toho našli dost. Tak, máme tady ještě něco, kam tady ta jeskyně vede. A tady máme červenou jeskyni, v té jsem byl minule. Tam vím, že je hodně redstoneu. Tady je tak trošku zatopená, jak tak koukám. Máme tady redstone, ale to už mám docela dost. Zabiju ty glow squidy, ty potřebuju. Nebo jako nepotřebuju, ale hoděj se mi ty glow inksaky na cedulky. Dobrý. Utopím, sakra.
21 inksaků. Tak jo, tady ta jeskyně dál nevede, ale. No. To bylo to zvuk. Papučo, co je tady to? Ha? Urna? To jsou torčky. Ok, wow, to je úžasný. Dobrá, já jsem myslel, že to vyvolá nějakého zlýho ducha nebo něco zajímavého, ale v tom byly jenom torčky. Jsme docela hluboko teďka. O, skeletoní diamanty! Výborně. Bam, 4 diamanty máme. A tady je zase ten hnusný bájom prostě. Tady s tím bazaltem, lávou a těma hnusákama. Reálně úplně všude. O, diamanty! Výborně. Mám jich tady hodně, to vypadá. Krása, 15 diamantů, ale já mám ještě v tom batohu mám, ne? 28 diamantů, no tady to není vůbec špatný. Nadej se to už tady tak trošku nechávám, už mám, budu mít tak stack těch bloků reálně, si myslím. A jo, myslím si, že stack bude stačit, že už asi na redstone kašlu. Vezmu ale zinek. Proč ne? Oh, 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 oh. Můj axolotl, neumírej. Dobrý. Diamanty? Výborně. Jenom ten forge mě přijde, že vůbec nefunguje. Že prostě těch diamantů padají tak hrozně málo. No nic, myslím si, že tady to těžení bylo úspěšný. Teďka je čas posunout se na trošku vyšší level. A to je ta moje oblíbená schopnost toho batohu. Já prostě lezu nahoru a jenom kopu. Nemusím dávat bloky pod sebe. To je úplně nejlepší. Mám tady hlínu, dřeby. Yes, máme trávu. Jsme tady v džungli, ok. Teďka jenom musím najít, kde jsem nechal mýho koně. Tady někde to bude. Jo, tamhle je. Krása. Že já si vezmu tady to, aby jsme byli rychlejší. Tak berem koně. Tak a jedem tady na ty souřadnice. A jsme se ptali, jestli někdo náhodou neví, kde je Ancient City. A Matej naštěstí věděl, takže mi napsal -500, -1200 víceméně. Někde tam by to mělo být. Takže se to hledám, tyho, když na to kliknu. Click to create waypoint. Ooooo, já si můžu vytvořit reálně. Bot? Ok, tak to je krásný, ale. Počka, vyskočím tady to. No samozřejmě, ten kůň má i jump boost, tak krása. Ok, jsme na spawnu, hele, a mě ještě napadlo, než půjdu do toho Ancient City, že bych si tady koupil Potion štěstí. Jo, protože budu otevírat hodně čestek, tak já nevím, jestli mi to štěstí pomůže, nebo ne. Je to jenom za jeden dia, co ho tady prodával, takže si koupím, jako. Nevím, jestli to funguje na otevírání čestek, ale budu doufat, tyjo. Možná si koupím deva, hele. Pro štěstí, no. Dobrý, já tady gamblit už nebudu, se už nikdy nejdu. Já mám tady z toho hodně špatnou zkušenost. A jedem teda tamhle k tomu bodu. 1000 metrů, to je ještě daleko. 300 metrů, už se blížíme. Tyjo, to má gamer přímo pod bejskou. Dobrá, můj kůň už zpomalil. Tady by to mělo být teda, okej. Okay. Krásně, takže zaparkujem koně. Tak, a jdeme kopat. Okej, okay, nemělo by to být přímo tady, perej. Někde poblíž jenom. Wow, tady je hodně ryb. A co teď děláte na axolotl, hej? Promiň. Tě nechci zabíjet. Běž ven, tak buď volný. Ok, jsme v nějaký jeskyni, dobrá. Nevím, jestli mám kopat ještě hlouběji, nebo se tady mám podívat. Protože tady by to už klidně někde mohlo být. Takže já se tady radši kouknu. Ty souřadnice nejsou prej úplně přesný. Mega jeskyně tady to teda. Ale úplně tady Ancient City nevidím. Aha. OK. Aby se hodně těžilo. Ale Ancient City nikde. Tady už je bedrock. Tak se tady musíme podívat teda. Nebo je to tady tím směrem třeba? O, tady byl spawn. Tady jsou diamanty. Zdarma? To tady nenechám přece. Teda 4 diamanty. Tohle nebude tak jednoduchý. Tyjo, ty souřadnice nejsou vůbec přesný. Vůbec to tady nikde nevidím. Že by tady někde byl Ancient City. Vidím tamhle mineshaft. Hromadu mobů. A to je tak asi všechno. Ok, tady někdo rozhodně těžil, takže tady nemá cenu asi úplně asi nějak zdržovat s těžením. Ale kde to je? Máme to. Opatrně. Ok, tady Ancient City není, ale jenom Deep Dark. Potřeboval celý Ancient City. C400. Tam bude něco velkýho. Nějaká velká jeskyně. Možná, že to bude tady. 450, tady to bude určitě. Máme to, já myslím, že to ani není, reálně to je 800 metrů daleko. No, dobrá, jsem tady musel trošku kopat, no, nevadí. Uděláme si nožnice, tak, jdeme dolů. První věc, kterou musíme rozhodně udělat je, dostat se někam, kde je vlna a tu natěžit. Tady máme vlnu, nádhera. Krásný Ancient City, panebože, tady to už není ani těžení, tady to je boj o přežití. Potřebujeme si natěžit hodně vlny, protože pokud náhodou neví, tak vlna funguje tak, že zablokuje ty signály, které jdou pak těm skalk senzorům, což potřebujeme, protože Wardena spawnout rozhodně nechcem. A taky bych chtěl možná ještě říct, ale než se tady do toho všeho pustím a možná umřu, tak bych byl moc rád, kdybyste dali odběr tady na ten kanál. Tady ta miner série ještě pod
a mám tady velký plány, takže rozhodně dejte odběr. Nebo si aspoň zkontrolujte, jestli ho máte a zvoneček, ať nic sem propásnete. Máme tak, to bude prozatím stačit. Tak bych potřeboval co nejdřív najít nějaký Swift sneak nebo nějaký takový enchant, protože jsem hrozně pomalej. Jsem zvyklý z mého ultra hardcore, že se mám ten Swift sneak, že se plížím hrozně rychle, ale tady to je úplně něco jiného. Tak jo, čestku zablokujem takhle vlnou a tady nad tím jsou ale ty cípáci. Dobrý, otevřem. Power Swift sneak 2, nádhera. Máme tady Bottle of Enchanting, regenerace, dobrá, glowberries úplně nepotřebuju, ale OK, necháme tady. Power 3, nepotřebuju. Bude co druhá čestka. Efficiency 4 motika, looting 1 nechci, music fragment 5, ale to berem. Tak, teďka, mám kovadlinu? Ne, nemám, musím to vycraftit. Dáme na kalhoty Swift sneak 2, není to ten nejvyšší level, ale... Bude to ok, opatrně, bude to stačit. Je tady hlava skeletona, si vezmu. Okej, to jsem možná brát neměl. No, dobrý. Zatím jsem neaktivoval žádnej ten shrieker, bych měl říct. No vlastně jsem jeden aktivoval, když jsem šel těma jeskyněma, tak jsem jeden omylem aktivoval. Ale to snad vadit nebude, ne? Pěkně tady zablokujeme čestku. Někdo tady byl, hele, je tady vlna. Okej, nejsem tady první, ale čestky se pro mě generují nový, takže v pohodě. Okej, to zachytilo signál z nějakého důvodu. Tady máme ametisty, backstabbing 2. Okej, co to je za enchant? Sedlo berem. Sedla se reálně prodávají za 10 diamantů, to je hrozný poděl. To berem. A hudební disky se taky prodávají docela draho. Diamantový kalhoty. Tak musíme něco uložit semka, nebo do toho mýho batohu. Já bych měl vypít ten lak, tyjo. Jo, to si vypijem taky. To je plný sakra, semka to budu dávat. Vypijeme lak. Berem hudební disky. Jdeme dál. Tamhle vidím čestky, budeme to brát pěkně postupně. To je ta čestka, tady se vznáší. Co mi tady Echo Shard? Swift Sneak 3. To jo, no. Okej, s dvojkou se vystačím prozatím. Ten Swift Sneak třeba dám, když tak na nějaký lepší kalhoty třeba. To je trošku napínavý. Zatím se docela daří, ale co si budem? Zostane budu přehánět. Tady obestavíme další čestku. Je to musím obestavit pečlivě. Tady je hodně těch senzorů okolo. Všechny jsem je aktivoval, nádhera. Ale beru tady ty dva, name tag, dobrá. Kompas, tohle nepotřebuju, tohle si vezmu ale. A tohle můžu otevřít, se nic nestane. Hromada uhlí, vezmu si. Name tag, dobrá. Já můžu používat ten double jump, ale ono to nevydá zvuk, to je dobrý. To je dobrý, tady máme čestku, tady už se bojím, aby to něco neaktivovalo. Ale to bude v pohodě, si myslím. Regenerace 2, skalk senzory, kosti, modrý torčky, ne. Tak já tady asi budu muset vypnout ten crafting, tak. Abych tam měl místo. Vezmem tady nějakou vlnu, už mi došly zásoby. Můj lak už vyprchal, výborně. Nevím, jestli to vůbec pomohlo. Na to budu se otevřít, když budu mít hodně čestek u sebe. Tady už je hodně toho, tady to musím obestavit pořádně. Tady to se mi vůbec nelíbí. Dobrá, dáme sem hodně vlny. A stejně si myslím, že to něco aktivuje. O, nic to neaktivovalo, ok. Capacity 2. Co to je sakra za enchanty? Diamond Horse Armor, to nechci. Tady ten hudební disk už mám, ne? Já si myslím, že jo. Dobrý, tady máme druhou čest. Mně tady přijde, že není vůbec žádný shrieker, ale možná, že tady někdo už všechno zničil. Když se na to podívám, je tady vůbec nějaký? Počkat, možná, že tu vlnu tady pokládám úplně zbytečně. Když už tady někdo byl, tak možná zničil úplně všechny ty warden spawnery. Tady fakt ani jeden nevidím, ty jo. Možná, že to někdo zničil. Channeling, nádhera. Potato Recover 3, nádhera. Respiration, krásná motika. To jo, tady to je loot, na to nemám dost místa. Zkusím tady pobíhat, ale co se stane? Jestli to aktivuje nějaký ten Wardenův ten, nebo ne? No, že to je v pohodě. Swift Sneak 2, Quick Charge 2, co na kuši? Trojku, ok, tak nepotřebuju. Beru fragment, ale Swift Sneak 2 si vezmu, bych mohl když tak vylepšit moje kalhoty. Uděláme to třeba rovnou teď. Swift Sneak 3, za 13 levelů, to je trošku poděl. Loyalty 2, Fire Protection 4, úplně nemám zájem, hele. Jo, možná, že to je fakt v pohodě reálně, protože to je všechno tady zničený. Aha, Protection 4, Curse of Binding, krásná motika, name tag, Swift Sneak 1, nepotřebujem. Tak tohle je krása. To je krása, to je krása. Dvě enchantovaný zlatý jabka, flame. Wow. Kam tohle mám sakra dát všechno, to teda fakt nevím. Kosti dáme sem, něco tady budu muset vyhodit, možná tady ty nějaký dva prismaríny, ať jdou pryč. Tady máme dvě čestky, tak si vypiju ten Potion of Luck, ale jestli to něco změní, uvidíme. Dobrý, berem, regenerace 2, nic moc to teda nezměnilo zatím, co si budem. Okej, no, nic moc teda, spíš mi přijde, že to zhoršilo. Ok, tohle fakt za moc nestojí. Looting 1, what the fuck, dám si regen jen tak na dobrou chuť, ať nemám žízení. Tady se někdo vyspal dokonce? To vypadá po nějakém výbuchu, tyjo. Hromada knih, dobrá. Swift Sneak 1, nechci. Wow, what the fuck, co je tady? Tady jsou koleje?
A tady se někdo jenom postavil přístup. Ok, tak to rozhodně, tady už nebudou žádní respawnery, takže to tady můžu brát úplně na pohodu. To je dobrý, tady už to někdo asi nějak skultivoval, aby se tady žádný vordy nespawnovali. Takže pohoda, co máme tady dole? Let? Nemám zájem. Ještě jedna minuta, mám štěstí, tak to musím využít. Máme tady někde čestku, jo, tady budou. Čestka? Mending? Thorns 3, ale berem. Knížky, tady to, tady to, tady to. Mending? To je, tyjogo, zdarma, to si beru. Svíčky, berem. Co tady? No, nic moc teda, nic moc, na to, že mám potion štěstí, tak teda tomu za moc nestojí. Kam tady mám sakra všechno dát? Ale poušně regenerace, tady to není ultra hardcore, to nepotřebuje úplně. Co je tady to sakra? Už jsem vyloutil všechno, nebo tady ještě něco bude? Myslím si, že už jsem snad vyloutil možná všechno, ne? Tady něco je, tady ještě čestka, ok, dobré, ještě nemáme všechno. Tady jsou úplně jednoduše pozná, že ta čestka pak změní barvu, když už jsem ji otevřel. Což je dobrý. Když uvidím prostě bílou čestku, tak vím, že jsem tam byl. Zlatá znamená, že jsem tam ještě nebyl. Unbreaking 3, tady, tady ty fragmenty. To jsou krásné kalhoty. Další hlava skeletona, si beru. Tam vidím zlatou čestku. Tady bude taky možná zlatá čestka ještě. Okej, nádhera. Silk touch, berem. Nádherná motika. Okej, s tady jsem začínal. Tak to ještě myslím, že už bych měl mít všechno. Ještě to jenom zkontroluju, že jo, nechci tady nic nechat. Byla by to trošku škoda přece jenom. No a jo, hele, ještě jsem se podíval. Mám tady ten vzácný music disk. Otherside, nádhera. Bych mohl prodat za hodně diamantů. Tady ale jsem nebyl, no jo, tady někdo použil černou vlnu. Fire protection. Tohle pro vás nějaký, počkat. To je určitě nějaký přístup nahoru. Schválně, kam tady to vede, tyjo. Okay, no myslím, že máme všechno, hele. Já jsem vyrutil úplně všechny čestky, že můžeme jít odsaď pryč. Výborně, a jsem zpátky u mýho koně. Tak, a musím říct, že tady to byl mega úspěšný těžící díl. A úplně hromadu věcí, nevím vůbec kam to dát. V příštím díle se už budeme možná muset někde trošku usadit. Mám velký plány, takže se rozhodně máte na co těšit. To je všechno, ale dejte like a naschledanou.